že by kartopád. No, já jsem si říkal, že by to nebylo od věci. Ale z jakých karet tady budu vykládat dnes? To ještě je otázka, tady mám ruku v šuplíčku s kartama. A chodil mi zlatý kartopád. Možná karty jak nahoře, tak dole. Hvězdný poselství. A karty truchlení. Dobře. Čím začneme? Jak nahoře, tak dole. Tak, mám tady ten balíček připravený. Já si karty zamíchám. No a jeden z nadčasových výkladů právě teď. A karta vina. Princip nahoře, matčina prsa, princip dole, opilý muž myslí na pití. A syntéza černý strom ověšený zlatem. Mně teď ta karta chodí jako taková ochrana. Právě, že ta syntéza černý strom ověšený zlatem vlastně jako nabádá k tomu nosit černou barvu, přičemž ji doplnit o něco zlatého. Zlatý přívěšek, zlatý náramek, zlaté náušnice, zlatý nebo zlatavý šátek. A chodí mi to tam jako ochrana do situací, ve kterých já nemůžu nic zmoct s tím, když mě někdo z něčeho obviňuje. Ta vina tam je jako přenášení nějaké viny na mě, protože každý z nás žije trochu v jiné bublině a v jiných názorech, a přesto mi tam ale chodí, že to by nemusel být problém, jenže někdo z té jiné bubliny právě teď mě jako sleduje, posuzuje, hodnotí a pro vlastní pocit sebepotvrzení nebo pro vlastní dobrý pocit, že můj život je v pořádku, vlastně vznáší obvinění na adresu buď mou, nebo celého mého okolí, nebo celého mého života. A já, abych se tím necítil dotčený, potřebuju nějakou ochranu. No, nechodí mi tam teď představovat si kolem sebe archanděly, nechodí mi tam teď balit se do zlatého světla, nechodí mi tam nic teď jako z duchovních věcí, ale čistě já, když se naladím, že půjdu do takového prostředí, tak zvolím černou barvu a zvolím to zlato, nebo zlatou barvu, jako ochranný prvek. Matčina prsa jako princip nahoře pak představuje to, že já mohu zachovat v sobě bezpodmínečnou lásku vůči tomu, s kým jsem, kde jsem, bez toho, aniž bych já posuzoval, proč ten druhý dělá věci takové, jaké dělá, proč mě obvinuje, abych vlastně sám sebe i vyjmul z té hry na toho soudce a obviněného. Opilý muž myslí na pití ukazuje na ten fakt, že v té věci nejde udělat nic víc, protože ten druhý nemá čisto na svém stole a nechce na tom stole to čisto dělat. To znamená, dokud on nezmění něco ve svém životě a neučiní nějaké rozhodnutí, tak toto půjde dokola. Bude to pokračovat dál a dál a dál. Když bychom to vztahli k rodině, protože v rodině to jsou vztahy, které jako nevyměníme za jiné, že? Tak to může představovat neustálý kontakt s touto energií. Pokud bychom hovořili o práci, tak tam by to bylo namíchané, že někdo vnáší svoje nevyřešené věci z domova do pracovního prostředí.
A samozřejmě není od věci se na ty situace podívat ještě obráceně, pokud tam nikoho takového nevidíte. Zda vy sami podobnou energii obvinění nevznášíte. Někdy je v pořádku to obvinění vznést. Někdy je. Teď pod touto kartou ne. Dobře. Pojďme vytáhnout zlatý kartopád. Jak nám to modifikuje. Tak, vypadla tahle kartička. Žárlivost ničí tvé vztahy. Uvědom si, na co žárlíš. Co si přeješ. Co na rozdíl od ostatních nemáš. Takže je možné, že součástí toho obvinění toho druhého je určitá žárlivost. Ten člověk nemá něco, po čem touží. Buď mu to vzal život, nebo mu to vzal osud, ale v každém případě se s tím nesrovnal. Tak, a teď to tak ten člověk prostě má, takže jenom je to o tom uvědomění. Uvědom si to. A protože vy s tím nic neuděláte, uvědomte si, proč to ten druhý tak má, ale nic s tím nedělejte. Věci se dají do pohybu, pokračuje poselství. S přáteli jde všechno líp. To vlastně odkazuje k tomu, nebo mě to vede k tomu, že ne vždy musím vědomně vstupovat do těchto situací. Můžu se na to naladit a říct si, dneska tam nepůjdu, nebo co se týká práce, tak to tak asi nebude, ale co se týká rodiny a rodinných návštěv, tam mám volbu. S přáteli jde všechno líp, můžu zvolit návštěvu přátel, namísto toho, že navštívím někoho z té rodiny. Když jsi naposledy někoho obdaroval a počastoval svou přítomností? Chodí mi tam vzpomínka, kdy někdo posuzoval návštěvy někoho, jako že se vtírá, a tohle to negativní hodnocení mi tam uvízlo na dlouhou dobu. Ale vlastně mi chodí, že se nemůžete zařizovat podle hodnocení třetí osoby, protože to hodnocení je čistě té osoby. Pokud cítíte, že chcete jít k někomu na návštěvu a ten druhý vás pozve nebo vás přijme, tak pak je to mezi vámi. To, že to někdo potom hodnotí zvnějšku, a nebo pokud někdo si stěžuje potom někomu třetímu, to je zcela jiná věc. Tam je možné, že vznikají nějaké tajné koalice. Jo? A chodí mi to třeba v případě rozvedených žen, jo? Že rozvedené ženy se budou dívat na své bývalé partnery jako na obtížný hmyz třeba. Jo? A budou hledat jakoukoliv záminku pro to, aby ho očernili. A můžou tuhle tu myšlenku zhoubnou pak šířit jako do svého okolí. A přičemž ta koalice, která pak vzniká mezi takovou ženou a těmi přáteli toho manžela, může být v tom, že oni ji přitom nechají. A přitom tím nemusí nic sledovat. Vydej se s přáteli na cestu je i o tom, jako buď trošku aktivnější. Jo? Navštiv své přátele, dojeď za nima, nebo vydej se přímo s nimi na nějakou cestu, naplánuj si něco. Vystup na chvíli z té své původní rodiny, občerstvi svého ducha. Tak, hvězdné poselství. Podíváme se na nějaký krok, na nějaký konkrétní krok. Zařiď se, abys přežil. Zařiď se, abys přežil. Co vám to říká v téhle souvislosti? Mně to říká něco, že když budu mít energii a když budu cítit nějaký vnitřní balanc, tak já pak můžu vstoupit
Jo, zase zpátky do té situace, která není tak úplně jednoduchá. Ale nemusím tam mít v momentě, kdy nemám to v sobě jako ošetření. Takže já se potřebuji zařídit, abych přežil. Nebudu vědomě vstupovat do nějakých těžkých věcí, ale prostě se postarám o svůj vnitřní klid. Zařídit se, abys přežil, v hvězdném poselství je pak i vlastně informace o to, vydělávej korunky. A neposuzuj, že to, co děláš, je takový nebo makový. Z pohledu druhých lidí nikdy nebude všechno dokonalý. Nehleď na to, co druzí říkají. Možná jenom žárlí na to, že jsi zrovna ty udělal rozhodnutí, který je odvážný. Třeba jsi změnil práci, anebo jsi vydal za penězmi někam dál, nebo jsi udělal něco netradičního. A druzí lidé potřebují čas to vstřebat, akceptovat. Možná, že potřebují projít fází té viny, jakože vás obviní z toho, jak jste nestálí, jak jste je vodili za nos, že jste jim nic neřekli. A možná si potřebují projít tou fází toho obviňování. A mě tam ještě chodí, když tam je částí ta žárlivost a pořád tam je ta vina, že v tom bude sehrávat roli i něco z nespracované bolesti a z nějaké ztráty, a na to si vytáhneme kartu truchlení. Tak, a chodí mi tady karta víry. Aha. A vina a víra. Vlastně, jako kdyby jsme vyměnili jedno písmenko. Chodí mi i ty karty dát takhle pěkně k sobě. Chodí mi, že někdo ve vašem okolí ztratil víru sám v sebe. Ztratil víru i v to, že by mu mohli pomoct nějakým způsobem nebesa. Nebo ztratil víru vůbec. A vidí tady všechno tou perspektivou pozemského těžkého života, ve kterém je to jeden velký boj, kde nemá nic smysl, kde hraje roli politikaření a pomluvy a faleš a je to všechno takový v té těžké energii. Takže žárlivost a nedostatek víry. A to neznamená, že vy v té chvíli, kdy budete s tím člověkem, byste měli mít o to víc víry, nebo toho člověka měli navádět k tomu, aby měl víc víry, nebo že byste mu měli snad i svítit na cestu. Ne. Tohle vlastně jenom poukazuje na to, že vy tu víru oproti tomu druhému máte. A nemusí být křiklavá a jásavá a nemusí být vidět na první pohled, ale může vám to právě přinášet jakýsi vnitřní klid. A vlastně z pozice toho klidu potom jednáte. A ten druhý na to žárlí. Že si mírnix, týrnix někam vyjedete. Asi tak. Asi tak. Tak, a ještě co? Ještě něco? Ne, to je všechno. Jaký překvapení. No, přeberte si to, jak chcete. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.